cestu. Tenhle večer je věnovaný Jiřímu Černýmu a jsem strašně rád, že zvolil v té, a proč zvláštní, v té trochu zvláštní formě, kterou je veřejný rozhovor, k němuž je aspoň v mých očích velmi dobrý důvod. Tím důvodem je Jiří Kibitej. Děkujeme, že jste tam. Tím důvodem je edice, která má venku zatím dva svazky, edice tvých nikoli sebraných, ale sebraných hudebně publicistických. Vybraných. Vybraných hudební publicistiky s tím, že nakladatelský Galén zatím vydalo dva svazky. Od startovního roku 1956 po konec 60. let a léta 70. Jestli se nepletu, tak ty knihy jsou tu k dispozici. Ano. To je, když dovolíte, základní impuls a rámec toho, o čem bych rád dneska vedl řeč. Protože když jsem ty knihy dostal poprvé do ruky, tak mě nad tím vytanuly určitý otázky, které snad od světa novinařiny a světa psaní o hudbě a české hudební kultury přesahují k těm příběhům, které zažíváme dneska. Jestli ne, tak se ukáže, že to nejsou ty pravý otázky a to zjistíme. Než se do toho pustíme, cokoliv, úvodní slovo, komentář, nechci tě připravit o možnost něco říct, než pustím s tím, co mám v hlavě. Já ti, to bych udělal kdykoliv, musím poděkovat, ale teď, jak jsme chvíli seděli tam vzadu, tady je, jak to nazvat, oltářiček, no, jsou tam Václavovy fotografie na stěnách a já, přestože si myslím, že jich hodně znám těch fotek, tak třeba jsem neznal nikdy fotku, jak Vítězslav Nezval drží oba dva ty malý kluky takhle na koleno. Ta je krásná vůbec. No, je to zvláštní pocit být v jeho knihovně a dívat se tam jako pořád. Já ho měl velmi rád, nezávisle na prezidentství. Nikdo netušil, že když jsme se těch 17 seznámili. Takže ještě jsme nezačali mluvit, ale pro mě je to už tuto chvíli hezčí, než jsem myslel. Při téhle příležitosti je potřeba poděkovat knihovně Václava Havla, která se s tímhle naším nápadem propojila. A pojďme si povídat. Když jsem vzal do ruky tuhle knihu a s chutí přečetl, ale jakoby dal v rámci svého zájmu nebo v rámci toho, o čem si mluvit, stranou texty, které primárně nejsou o hudbě, tak jsem si nad tím hudebním psaním v letech 1961, kdy si začal psát do Mladého světa, a v podobné době uvědomil jednu věc, a totiž, že rock and roll, moderní populární kultura, byla tehdy něčím tak čerstvým, že kdo, teď nemyslím těch jako pár let trvala, ale obecně byla něčím tak čerstvým, že vy, kteří jste o těch věcech začínali psát, jste nějaký přístup k tomu psaní, patrně museli vlastně vynalézat za pochodu. Myslím si, že svět jazzu byl něco trochu jiného a to, že psát o něčem tak emotivním, jako je muzika, je něco jiného, než dívat se stranou do divadelních
kritik nebo do jiných oborů, to je myslím evidentní. Je tahle ta moje domněnka o tom si vynalézání za pochodu nějakým způsobem dává to smysl a cítil jsi to, že vlastně je potřeba přijít na to, jak o těch věcech psát? Necítil jsem, že bych měl na něco přicházet, přišlo to úplně samo od sebe. Až se dneska divím s tím odstupem, jak snadno, protože no, kdyby mě někdo pár měsíců předtím, než jsem napsal první článek do Mladého světa o taneční hudbě, někdo řekl, že to bude, no tak bych se divil, protože já jsem vyrost na vážné muzice, maminka mě vodívala do opery, taky jsem první články napsal ve 20 letech o opeře do Večerních Rai, a kterou šéfoval tenkrát, nešéfoval, ale měl tam nějakou velkou funkci, tatínek Honzy Ruma. No a v Mladém světě mě vlastně donutili, říkali, my jsme časopis pro mladé, mladí mě do semaforu. Když já jsem první recenzi napsal o Dietrichu Fischerovi Dieskauovi, který měl recit, to byl vynikající německý baryton, možná nejlepší světový interpret, tenkrát Dísňovi a Wolfovi Dísně dělal v Praze. A oni mi říkali, no to je hezký, no zkrátka mě teda odehnali od té vážné hudby, tak jsem se o to začal zajímat a v Turánu, ale to by zjistil každý, jsem si všimnul, jak ti mladí kluci, kteří začali hrát jinou taneční hudbu, než já jsem samozřejmě chodil do tanečních kurzů, kde se tak swingovalo nějak, že jo. Že před chvíli říkal, že jsme do netaneční zásvavy. Ano, s Václavem jsme se seznámili v kurzech mistra Floriana. Ten byl opravdu ještě kurzovatější než třeba Opelt a tak do malostranské besedy. Mám, musím mi někdy najít takovou velikánskou fotografii s, no, kde taky ten Václav je, byl protivný jako tanečník, protože on velmi bojoval vždycky při zadejte se pánové o to malej blondětej tank těma loktama boxoval příšerně. Samozřejmě, že se mu líbili filmatice, ale on tam byl vždycky tím. No a pak už jsme nějak si na sebe zvykli. Ale to, co dělali ti kluci začátkem 60. let, kytarové skupiny, no tak to bylo něco úplně jiného. A já jsem si všiml, jak s odpuštěním ten bolševik po nich šel jak slepice po flusu. Ale skutečně to bylo odporné, že jim zakazovali koncerty a tak, ale že třeba svinkoví muzikanti Prominou, oni posílali udání na tyhle ty kluky, u vás pracuje ten a ten a on po noci hrává a zjistěte si, jaká je ráno jeho pracovní morálka a tak. A všemu tomu dal ráno proces tanečník rock'n'rollu v kavárně Mánes v roce 57. Jsem ještě chodil na fakultu a měli jsme jako součást praktických cvičení, jsme se šli podívat na ten proces a tak já jsem, protože mě zajímala vždycky politika, tak třeba poslouchal proces Miladou Horákovou, koupil jsem si ty záznamy a byl jsem z toho zděšený, ale víš, to je něco jiného, když seš v tom sále, a teď, a to oni ty komunisti opravdu tohle uměli, jak je chytli, to máme, tak je nenechali ostříhat, no to Einstein by vypadal jak zločinec, kdyby
s ním takhle nakládali. A teď je tam přivedli do té síně, prokurátor se choval, nebyl odporný, jako urválek, byl mladý, takový docela pěkný. Tím to bylo cíl. Já jsem to pak nevydržel, šel jsem za ním po přestávce, představil jsem se mu, že jsem teda z novinářské katedry a že je to hrozný, co on dělá. Mohl mě udat, neudal. Udal mě jeden kolega, novinář, Petr Kellner, který, když pak bylo pražské jaro, tak on byl v tom, no byl mezi těmi prvními reformátory, tak jsem řekl, já nemůžu jít do klubu s Kellnerem, který mě udával. Tak tam, na to jsem si vzpomněl v tom mladém světě zkrátka. A velkým obloukem na začátek té otázky. Místo, abych se zamýšlel nad tou hudbou, jestli je to na tři akordy nebo na víc, tak jsem se zamýšlel nad tím, jak ti komunisté honili ty mladé kluky opravdu věc. No a řekl jsem si, musím jim pomáhat. A postupně jsem přišel k té muzice, která ze začátku mě přišla ve srovnání nejen s tou vážnou hudbou, ale s tím swingem, především velmi primitivní. Kluci jazzmani říkali, že to je taková jazzová dechovka. A to mě přišlo jako ohromně vtipné, přesně. Ale jak dlouho to mohlo trvat? 4-5 měsíců. Když mě Pavel Bobek, ale i Karel Bůčka pak půjčovali nahrávky Buddyho, Haliho, Presleyho a tak, tak najednou se mi ta muzika zalíbila. A myslím, že ono už to přišlo nějak samo o sobě, jak o ní psát, protože kdybych měl říct, kdo se mi líbil, jak psal o hudbě, tak nedá se nic dělat, ale Zdeněk ne. Protože já jsem měl přečtené jeho dějiny opery Národního divadla, četl jsem i novinové články a tak, a on psal opravdu zajímavý a hezkou češtinu. Vnímal jsi tam tu ten ideologický nános? Moc ne, a dlužno říct ale taky, že kdybych třeba čet od něj takové ty protidvořákovské útoky, no tak, protože mě se Dvořák samozřejmě líbí, no komu by se nelíbil, že to mě nelíbí. Ale tak to by bylo asi něco jiného, ale já jsem nevěděl třeba, jak on strhal po premiéře Rusalku. To, k tomu jsem se dočet a pochopitelně sám, že já jsem nikdy hudbu nikdo nestudoval, ten text, vybraný, nebo ta reportáž, od první texty pro Malý svět, kolem Big Beatu, byla to tvoje idea, tvůj námět. Ano. Ale musím říct, že ti komunisté v redakci, jak já jinak jsem, mladicky každého komunistu podezíral za prvé ze špatných úmyslů, za druhý z nevzdělanosti a tak dále, tak třeba Pepik Holler, takový vysloveně kladenský svazák komunista, který to šéfoval, tak na začátek 60. let byl to skvělý šéf-redaktor. Mimochodem, jeho nápad byl vydat desky s písničkama z Divotvorného hrnce, vydat první sérii Big Beatových 5 singlů. To mluvíme o časopisu Mladý svět. Ten mohl, nebo zkušoval to vydávání zvukových nahrávek? Protože... U edice Big Beat to víme, nebo si vybavuju, ale jinak... Holler byl... Já myslím, že on si to uvědomoval, že jako šéfredaktor nejčtenějšího svazáckého týdenníku má jakési postavení, které přerůstá žurnalistiku. Takže on s těmi machry ze Suprafonu mluvil docela suverénně. Jeho kamarád, inženýr Škola, byl ředitelem výroby desek v Loděnicích.
Jo, tak takhle prorosté to bylo, ale zkrátka ten, dalo se pod tím holerem pracovat a já už tenkrát jsem si všimnul, že ti komunisté, kterým to pálilo a kteří a měli dobré nápady, takže byli mnohem užitečtější než takoví ti nestranici, kteří se tak báli toho, že nejsou v té straně, že zaprvé chodili do všech kurzů, večerních univerzit, marxismu, leninismu a pak a byli prostě přestrašeni. V mladém světě, no, komunisté, samozřejmě Arnošt Lustig, který tam byl přede mnou, šéfem kultury, tak byl taky v partaji. Můj nejlepší kamarád, jakého jsem kdy mezi novináři měl, Ota Pavel byl komunista a tak, ale my jsme to neřešili v těch debatách. No. Nějak jsem šel to být kamarád s nima a být kamarád no, třeba s tím Vaškem Havlem, protože to jako jsem se rychle domáhl, který on je z té rodiny, které patřil Barandov, Lucerna a tak. Zajímavé je, že to zmiňuje, že vlastně je to nějakým způsobem v té vzpomínce nebo v tom vnímání přirozené dělení na komunisty a nekomunisty v redakcích, ale zároveň mluvíš o tom, že ta hranice vedla jinudy patrně. Určitě, určitě. Hele, formálně to bylo jasné, byla redakční schůze a v určitou chvíli Pepi Koller jako šéf redaktor řekl, tak fajn, a my nestranici, ale kolik nás tam bylo v té redakci nestranici? Asi z 23 nebo 4, to je jedno, tak já. Tak jsme odešli, mě to neponižovalo, mně to přišlo takové jako srandovní, jako vůbec už lecos mě na té partaji, když jsem znal historii procesu a popravených a tak, tak přišlo srandovní, taky by mě nikdy nenapadlo, že to vydrží takovej flat. Já jsem myslel v těch 60. letech, že to půjde rychle do hajzlu. Ty už jsi naťuk, že mladý svět tehdy při své čtenosti byl, snad se to dá říct, vlivný médium. To určitě. Dá se najít nějaká vzpomínka nebo nějaký obraz, moment, na kterým, skrz který by ses vybavil atmosféru toho, jak to tam si víc asi lidsky než pracovně bylo, když tam docházelo? Pro atmosféru v redakci byl strašně důležitý Jarda Weigl. Ten, co doteď teda dělá s Zimmermanama, že jo. Já mám dojem, že on se ani fyzicky moc neměnil, tak on se strašně snadno trestí, že jo, takové ty tři štráfy, takhle místo v obličeji. A on to, no tak především dával tvář tomu časopisu. Grafickou. A on tam nikdy na poradách moc nenamluvil, kdykoliv něco řekl, bylo to důležité, bylo to k obsahu časopisu a na můj vkus já nejsem cynik, já naopak mám spíš sklon k sentimentu a i když vím, že cynici, aby člověk byl cynik, že musí být chytrý, ale to mě zase jako tolik nebere, protože já znám spoustu báječných lidí, kteří jsou hodní, laskaví a vůbec nejsou chytří. Chytrých lidí má tento národ a měl vždycky až moc. Ne. No a ten vedle toho Weigla pak tam, no Mirek Lidák samozřejmě byl puštím, že je teda z toho Valašska, že jo, byl veliký originál a
myslím, že on nikdy přesně nevěděl, čí je, on byl geniální kreslíř. To opravdu potom Bidlovi ten zvěděl. Jak by měl do něčeho zasahovat, o něčem rozhodovat, tak to začínalo hořet, ale ten Jarda Weigl byl natolik pronikavý inteligentní, že ho nějak vždycky jako trošku usadil, aniž by ho schodil, odved řečinám, protože věděl, že tam má geniálního karikaturistu, no tak jako mač ho schazovat před ostatními. Luba Horáková vedla zahraniční oddělení, velice dobře, ale kdekdo tam dělal svou práci, dobře, ale jmenovitě teda ten Jarda Weigl, já myslím, že to každý viděl, jak tu tvář toho mladého světa, ale že je dodnes nedoceněný jako vedle Hollera, nebo možná ještě před Hollerem, duch toho mladého světa, nebo toho, co bylo na mladém světě. Byla, já vím, že je to přes 50 let, byla témata, která nutně musela spadnout pod stůl. Jinak, vysela ve vzduchu spíš cenzura, nebo spíš autocenzura? Určitě spíš cenzura. Autocenzura tam moc nefungovala. Já jsem se usmál, když si začal, protože můj první velký článek po mém nástupu na tu, to zní, že jo, šéf kulturní rubriky, ale já tam měl pod sebou jednu sekretářku. Tak první velký článek zabavila cenzura. Musel se kvůli tomu zastavili se rotačky u Neuberku na Smíchově, že jo. A to byla recenze na hru Pavla Kohouta, ty si to budeš pamatovat, říkali mu soudruhu nebo říkali mu soudruhu, tak ne, na Vinohradech. A Machonin to tenkrát strašlivě, já vůbec si myslím, že Machonin to strašlivě seřval, ale že zaplať pánu, že se Machonin pak vyvinul jinak, ale jeho úloha ještě v 60. letech byla příšerná. A tím, co psal, jak to psal. No, takže to si pamatuju, že já z toho měl radost, protože trošku to odpovídalo takovému tomu mému romantismu, že já jsem jedinej ve třídě nebyl v pionýru a tak. Prostě jsem, tatínek byl národní socialista, já jsem byl pravičák a byl jsem na toho hrobně. Takže když pak byla redakční porada a mluvilo se o tom, teda, že se muselo zastavit číslo a dát tam něco přes, já jsem to několikrát předělával, toho Kohouta, no. Mám to dodnes schovaný, já jsem to Pavlovým kozima nedávno, ten obtah Kardáčovi. A že Liďák, kterým jsem do té doby nebyl jako moc sympatický. Já byl takový ten sportovec, no to Liďák a sport. A takže on si myslel, že tam přišlo nějaký svalnatý teles českodnávě, že prostě by měl kulturu v mladém světě dělat, někdo měl. A ten Liďák tak se zakřenil a říkal, ale to je docela dobrý nástup do funkce pro Jirku, když je první dělávek a takovej funkce. Takže já jsem se taky veselil, jak mají všichni radost. Ale takových malém tam moc nebylo. Kolem psaní o popu, teď mluvím obecně, zpočátku, nejenom v Čechách fungovaly určitý rozpaky v tom smyslu, že na některých instancích, na některých úrovních se zdálo velmi zvláštní o něčem, co patří do tak zábavné sféry, psát víceméně seriózně. Setkával se s tímhle jaksi údivem nebo potřebou, jaksi neustále. Neustále, dokonce
Když pak roste a Černý, který alternoval s Jirkou Suchým, že jo, v premiéře člověka půdy toho malého horda, vystudoval loukářství a dělal nádherné texty, si jako Dlouhý most, Oliver Twist a tak. A pak zůstal v Anglii a já jsem díky své ženě, která mě vyhnala do Anglie, cítila, že já tady nerostu, že bych prostě měl, já ne, já, mě tak bylo veselé, dobře, že bych měl prostě poznat tu trošku to prostředí, kde ta pop music má tu nejlepší kvalitu. Tak v 74. do Londýna, Rostia tam už hrál v Manchesteru, v televizi a divadlo a tak. A to vím, že mi tenkrát říkal, člověče, ale tak, jak píšeš ty vážně o těch písničkách, tak se o tom vůbec nikde nepíše. A to já jsem si myslel, že v té Anglii jo, ale zjistil jsem, že opravdu ne. A trošku John Peel, ten jockey, měl takové tendence, třeba hrál někdy vážnou hudbu Křištofa Pendereckého, nebo tak ve svých popmuzikálních pořadech. Ale mně ti to nějak zase prostě přišlo to samo od sebe, že jsem tímhletím nezvyklým způsobem psal, že bych si to dal před závorku, tak a teď to budu psát takhle, ne, to vůbec ne. Dá se říct ošklivě, že jsem to jinak neuměl a proto jsem to psal jenom tak. Já si uvědomuju, že jakkoliv některé věci kolem psaní se nemění, situace publikování a kulturní společenské situace se proměnila velmi od té doby. Konec konců nejde jenom o režim, ale i o nějaký plynutí času a stylů. Já jsem dneska spočítal, že od začátku 60. let do dneška, byť máme pocit, že vlastně to kontinuum je velmi spojitý něče, tak uplynula stejná doba jako od začátku první světové války do poloviny 60. let. Takže je evidentní, že jsme zvyklí na jiné věci. Já bych s dovolením přečet, když jsem si uvědomoval, když jsem nad tím se vlastně díval na to, co bylo a nebylo pokládané za, řekněme, normální, nebo taky jakým způsobem se hledali obsah slov jako normální. Tak tohle je z roku 1965, nepsal jsi to ty, protože rámec téhle zaznamenané besedy psal Jiří Bayer v divadelních a filmových novinách a k besedě o textech anglických a českých se tady píše toto. Sešli se v redakci čtyři. Žádný z nich neměl dlouhé vlasy a la Beatles. Toto znamení příslušnosti k mezinárodnímu klanu fanatiků Beatu. Na první pohled normální mladí lidé. Pavel Sedláček, rodák z proletářských končin Pankráce, které jen vzdáleně připomínají zakouřený Liverpool. Pavel Bobek, civil inženýr, s charakteristickým ležerným postojem a mluvou, jako když ukrajuje. Ten ve vojenském je Míla Šimek, mlčenlivý a v slovech uvážlivý, a konečně Michal Volek, pověstný Miky, kvůli němuž schůzují prověrkové komise pražských orgánů častěji než jiné komise kvůli problémům pražské dopravy. A s nimi jejich patron, Jiří Černý z Mladého světa, autor článku Vyhlídová horečka v loňském ročníku. Když tady vidím tu zmínku na první pohled normální mladí lidé, tak si tak jenom jak si tuším dimenze boje o to, co bylo lze pokládat za normální. A to Jiří Bayer, který byl teda jedním z předních odborníků na klasickou hudbu, a byl mimochodem první, kdo ale naprosto striktně, jakože tak to je a bude, napsal o Gotovi, že z něj bude evropská hvězda, de facto byla. Ano.
tak ten Bayer patřil k těm daleko nejprobuzenějším, taky to byla od něj objednávka, abych napsal ten článek o Big Bitu, o kterém se tam zmiňuje. A teď si představ, jak, co si o tom mysleli a jak o tom psali takový lidé, jako třeba Zbyněk Mácha, který pravda byl spoluautor Lubomíra Doroušky ve velice zajímavých knížkách o jazzu a vývoji moderní populární hudby. No ale jako úředník na ministerstvo kultury opravdu zakázal, kde co mohl, tak jak se jako zarazil nad tím výrazivem. Já když jsem pak učil krátce, než mě vyrazili na Lidové škole umění, tak ten Mácha tam jednou přišel něco říkat. A mezi těmi vyučujícími byli úžasní lidé. A taky Ivan Vyskočil. A ten Ivan Vyskočil chvíli poslouchal, ale chvíli toho Máchu, který jako používal takový to ideologická diverze a klerikalismus. A pak se ten Vyskočil takhle tím svým zlým pohledem toho doktora psychologie podíval po nás a zašeptal: pro boha, co to je? Co nám to sem posílají z toho ministerstva? Je to vůbec nemohli vychat. To byla nějaká 70. léta, nebo? Já jsem, ano, byl na škole 73 až 77. Možná jsme se toho krátce dotkli, ale věc, která se zdá jakoby zdánlivě samozřejmá, když poprvé slyšel elektrickou kytaru, amplifikovaný sound, zvuk prostě amplifikovaný kapely, líbilo se ti to? Líbilo strašně. Poprvé, kdy to na mě zapůsobilo, bylo na Vinohradské třídě, ne v kyně Květen, ale v tom sále, který k tomu přísluší, taneční sál. A hrál tam, já mám dojem, že to byla nějaká kapela, ve které hrál Zdeněk Rytíř na baskytaru, ale už se na tom moc nepamatuju. Jo, určitě samozřejmě Hell's Devils, protože starý Fiala, tatínek jejich mladého manažera, tam svítil takovýma žárovičkama, což měl být jako, byla to legrační trošku jak z pohádky. Takže tam byl popřený ten generační konflikt, vozli, protože se toho účastnili ten otec. Ano, ano. Ale vím, že když neudělali nic jiného, prostě ti tři gitaristé, kteří tam tak stáli, jak jsme to třeba znali, filmu Starci na chmel, prostě zahráli ty Killa najednou, všechny najednou, tak jako byl to plný ten sál, jo, bylo to, no nebudu říkat, že to bylo jak Richard Wagner, ale bylo to povznášející, to je pro mě teda jo. Já se říct, co tam bylo za lidi? Samý mladí lidi, já jsem tam byl daleko nejstarší, tak já jsem vlastně do mladého světa přišel do mě 25, vyhazovali mě v 27. Teda v redakci jsem nebyl nejstarší, ale na těch bitvách jsem patřil nejstarší. Myslíš, že ti to pomohlo, ten odstup, že jsme byli jeden z nich? To pomohlo něco uvidět? Já myslím, že mě teda pomohlo nejen v tom začátku, ale to, že jsem měl strašně moc naposloucháno z domova vážné muziky, folkloru a tak, to jo, ale pomohlo spíš tak naprosto prakticky, třeba když Karel Svoboda vykradl nějakou rudolfinskou tabulaturu a pak z toho byl hit V noci na Karlštejně, tak to já jsem poznal. To je z málo. Díky čemu jsi to poznal? No, protože jsem tam měl naposloucháno od někdy. Asi si pamatuju.
Myslím, že je to genetické. Moje dcera, teda naše dcera, jediné dítě, které máme, má výbornou paměť a dokonce i už ten malý brák, ta čtyřletá Helenka, ona nejen, že si pamatuje melodie, ale třeba je schopná docela slušně zaspívat to pívečko, to věruje nebeský dar, zbor z Prodana nevěsty, což teda rytmicky především není jednoduché. Takže to je asi ten dar, za který nemůžeme. No. Obecně dobře známá je tvoje knížka Zpěváci bez konzervatoře. Už v tom titulu se mi zdá něco obranářského nebo jako zasazujícího do toho kontextu, že teď zpěvák může být i bez konzervatoře, koneckonců byla to nová situace v něčem. A ještě předtím vyšla brožura, kterou jestli se nepletu si editoval, že já jsem nezpěváci před soudem. A já mířím vlastně k tomu, když počátky toho psaní byly zas a znova spjatý s obranou vůbec jako té society, nejenom toho typu kultury a těch lidí. Jestli, krom toho, že to pochopitelně bylo společensky podstatný téma, jestli to nebylo v něčem únavný, jestli to vlastně nepřekáželo v přístupu k té muzice samotné. Obojí je pravda. Že to překáželo přístupu k samotné muzice, nebo takhle jsem měl říct, že není pravda obojí. A jestli to bylo únavné? Pro mě ne. Hele, já už jsem měl na fakultě přezdívku pastor. Nebyl jsem tomu rád, ale musím říct, že to na mě bylo ušitý. A nejenom tím, že jsem teda vyrůstal v evangelickém prostředí na Vinohradech, ale já opravdu měl jsem, a to mám dodnes, když doufám, že jsem se to trošku zbavil, takové půzení nějak jako kázat a uvádět věci na pravou míru, takže vlastně, jestli už měl někdo z těch nepatrně starších lidí v té době být vybrán nebo předurčen k tomu, aby se těch mladých vyťáků zastal, tak já jsem asi byl ten pravý. No. Podle všeho, ten mladý svět byla, já se mluvám, že mluvím nesmyslně, mě by to dalo hroznou práci mluvit stejně jako ty. Prosím tě, já mluvím spisovně jenom proto, že teď jsem byl na Moravské šňůře a pro Moraváka, i když to může být totální lopatič a střevo, ale tím, že se narodil v prostředí, kde se mluví spisovně, tak ty, i kdybys jazyky andělskými mluvil, a budeš mluvit pražsky, tak si řeknu, no, cajzl, že jo, to je... Takže tam já se snažím, jde mi to špatně a je to otrava, pochopitelně. Místa bys myslel na to, co řekneš, tak myslet na to, jak to řekneš. Ale protože chci ty Moravany mít na své straně, takže vykašli se. K efektům tvého pastorování. Zažíval jsi postupně, viděl jsi, a lidi kolem tebe, co zmůže článek. Viděli jste praktický efekt toho, co pomáhalo to zjednat jako míru svobody. Viděli jste, že to něco ovlivňuje. Jestli takhle jednoznačně, to už nevím, ale pamatuju si na detaily, třeba byl soud s Pavlem Sedláčkem. Podle mého soudu nejlepším rockerem, to znamená, že si myslím, že byl lepší než Bobek, než Volek i než Petr Kantal dohromady. To byl největší talent Pavel Sedláček. Že se ptám tak neznalé, je to zachycený, to náhradí? Ty rockový jeho... Někdy jo. A on má navíc tu výhodu, že on ještě dneska
on je majitelem nějakých restaurací a tak, ale když veme tu svou kapelu Kadiláka, pořád zpívá výborně, ale zejména to, no, byl jsem zachycený, hlavně to mám v paměti. Prostě Pavel Sedláček měl hrozně rád auta, přivez si, koupil na zájezdu v semaforu, jo, byl členem, koupil tam Mercedesa nějakého vojetího, no a teď to začalo samozřejmě, kde na to sebral ty peníze, soudili ho a u toho soudu ten obhájce citoval z mýho článku z Mladého světa pasáž, kdy to byl jeden z těch typických obranářských článků mých ve prospěch Libitu, kdy tam popisuju, jak kluci naházeli na nějaký koncert, na nádraží možná, na jednu hromadu židle a Pavel, jak jim řekl, dokud to zase nedáte, no prostě jak vlastně se choval hezky, tak on pak dostal nějak na tehdejší poměry malý trest a ještě brzo pustili, tak tam jsem docela si říkal, že snad to k něčemu je. A to mluvíme o roce, nebo přibližně o době? Já bych řekl, že ten soud s tím Sedláčkem byl v 64. Děkuji. Myslím si, že, což není oslý můstek, ale rok 1964 je zároveň dobou, kdy takzvaná zábavná hudba si zjednala, jak si, nebo dostala právo vycházet na LPčkách. Jak se tehdy říkalo, 30 cm deska, jsem někde vyčet. A mě, musím říct, upřímně překvapilo, že při tehdejší jaksi vydavatelský omezený suverenitě to nejstarší LPčko, který jsem dohledal, mohu se mýlit, to první vlastně byla spolupráce mezi Suprafonem a Klubem přátel poezie a byla to dneska Jiří Suchý písničky. Opravdu si myslím, že v té sféře zábavné hudby to je první, druhý potom byl Gott. Jeho první deska zpívá Karel Gott, která je patrně první, je jediná, ke který se rád vracím. Každý jinak. Zdá se mi to jako vlastně překvapivě kulturní volba pro toho Suchýho a ten Semafor, to první LPčko. A myslel jsem na to, jestli vlastně taky média nebo vy, autoři, jste nějakým způsobem k tomuhle, myslíš, přispěli nebo já to vnímám jako dobu, kdy najednou vydavatelsky, veřejně, co si možný bylo, a v mnoha dalších případech zase ne, dobu určitých nepravidelností. Mladý svět zcela jistě podstatně pomohl Semaforu. Když já jsem byl dva roky na vojně, bohužel dva roky, tak místo mě řídil kulturu Láďa Smoljak, který jedno jeho představení dramatizaci Aškenáze a ukradeného měsíce dávali v tom Semaforu. Prostě měl tam jako kamarády a tak. A ten Smoljak to jako hnal, řekl bych, přímočaře k tomu, k té semaforské politice. To byla jeho velká zásluha, ale zase šéfredaktor Holler byl k tomu nápomocný a byl jsem v Mladém světě pár týdnů a už mě říkali, měli bychom tisknout nějakou písničku z Mladého, tak ze Semaforu. Tak co, Pravínek vlasů. Tak jsem zavolal do Semaforu, že bych mluvil jsem se Suchým, po prvním životě možná. Si proto došel a Suchý říkal, to já vám to přinesu. A opravdu ráno, umělec, ráno ve 8:45, byl tam v té Panské, v tom průchodu, v té slavné budově, kde pracoval Erwin Kiš, a přines mi to
noty, no to se... myslím, že jsme tomu semaforu pomáhali hodně, protože jsme byli přesvědčeni právem, že pomáháme jako vůbec poezii a krásné muzice. Vybavuješ si, to nesouvisí bezprostředně s psaním, ale s hudební scénou, platil tehdy něco, měl jakousi váhu, úspěch, popularita, teď myslím v očích vydavatelů. Ta doba byla mnohem méně komerčně zaměřená než teď, ale zároveň vydavatelé museli fungovat racionálně. Museli mít dobrý pocit z toho, že včera neděle byl nejprodávanější single. Úspěch už tenkrát, zřejmě vždycky, znamenal strašně moc. Když se Karlu Vlachovi, jehož jsem si já velice vážil, tolikrát jsem tančil na plese, kde on hrál, když se jemu dostala poprvé do ruky knížka Zpíváci bez konzervatoře, já jsem u toho nebyl, ale děvčata ze Suprafonu mi to zopakoval přesně, tak říkal, no tak vidíte ten černý, protože v podstatě to byla obrana amatérismu, že jo, celá knížka Zpívací bez konzervatoře. Tam nebyl jediný profesionál jako Pepík, ale já si myslím, že tam zimu ani neměl. No, ne. A on narážel na to, že já tam vzadu jsem měl ty statistiky, které udělal Josef Kotek, to byl výborný statistik, tak ten mi to půjčil. No a z těch vyplývalo teda, jak se úžasně prodávali desky s Fladilem, se Simonovou a tak. Tak to určitě se na to hrálo a potom, když byly první ročníky Zlatého Slavíka, což byl nápad Ládi Smoljaka, v době, kdy jsem byl na vojně, tak vyhrál Matuška, že jo? Potom God, tak jednou mě říkal Jaroslav Šeda, ředitel Suprafonu, vlastně hudebně docela samouk, ale to, co psal o Janáčkovi, nebylo tak úplně od věci. Zase takový ten reformní komunista se spoustou zásluh. Tak mi říkal, zaplať pánbu za toho Zlatého Slavíka, protože my najednou jsme měli argument, on to neřekl, ale v podstatě argument proti Vlachovi, Krautgartnerovi, Bromovi, všem velkým kapelám, že ta popularita těch zpěváků je jinde, že nejsou nejpopulárnější zpěváci Simonova, Chladil, Popr, Adam a to, ale Matuška, Suchý, Štědrý dokonce, God. To souvisí s tím, že tahle generace sebou, zdá se, přinesla něco, co, nevím, možná se pletu, ale zdá se mi, že dřív to tolik nevyselo ve vzduchu. Kulturu, zábavnou kulturu pro teenagery a hvězdný status. Měla Iveta Simonová, měli zpěváci 50. let status hvězd? Ale jo, co měli? Oni, když vyjeli mimo Prahu, celý orchestr Karla, no vůbec, že na ně přišlo tolik lidí, že se to vyplatilo, že museli všechny zaplatit, že ten Big Band. Tak tam, já jsem toho nebyl přítomen, ale vykladali mi to, ne Cortez ostatní, že tam, především na toho Corteze, no, což byl krásný, vysoký mustý, že a ještě k tomu ten barita, že tam stály fronty ty ženské. To už bylo. Možná, že neřvali tak jako v Americe při Sinatrovi, ale takhle to vypadalo. Problém měl, že jo, paní Cortezová měla těch ctitelek plný zuby. Připomeň, co zpíval Rudolf Cortez. Váš dům šel spát, vyšlo 200 jako ten
dům je hrát, a mě poklad mám, a to jsem samozřejmě z... To je text Vladimíra Dvořáka. Samozřejmě znal z paměti, no, zpíval Ješkárny. Dneska bych to, třeba že bych to pustil někde v rádiu, no to ne, to by si všichni, co mě znám, myslím, že jsem se zbláznil. A protože sice od doby Voskovce a Wericha uplynulo mnoho let, ale přišel ten Suchý, který vlastně zpíval velmi podobně jako Voskovec Wericha. Líp teda bych řekl. Ještě k té hvězdnosti. V textech, který jsi psal, je spousta úryvků z osobních, z těch osobních rozhovorů se zpěváky, protože ten kontakt byl moc možný. Bylo to něco jiného, než když my se vážně snažíme komunikovat s někým na angloamerické scéně, někdy to jde, někdy to je jaksi neprůchozí a tak dále. Přes tuhletu osobní rovinu u tebe to, myslím, nikdy nebylo o... možná to bylo o rodinném a společenském kontextu, ale nebylo to o soukromí. Ptám se, existovalo v té době něco, co by v české žurnalistice, co by se nějakým způsobem blížilo bulváru tomu, co jsme si v plném rozkvětu poznali o tolik později a vlastně to parazitovalo na těch hvězdách? Já myslím, že skoro ne, a jestli tak takové takřka nevinné, zábavné podobě četci někdy od Vladimíra Dvořáka Začínáme od Adama. To je, no tak teď už se to nedá, to je knížka, která předcházela zpěvákům bez konzervatoře a zaplat pánbu, protože já aniž bych to musel, no prostě taky v jedné té předmluvě tam říkám, že se nebudu zabývat zpěváky, jimiž se zabývat Dvořák, já bych se jimi nezabýval, ani kdyby on o nich nepsal, protože to bych je pomlouval, nebo hlavně pomlouval, to bych nechtěl. Ale tak ten to psal, no tak jak pro takové ty ženské časopisy, že jo, co ráda jí, co ráda vaří a co, no, tak to, ale... Ale dotazníky byly oblíbené. Ano. To si vybavuju z těch starých časopisů. To určitě, ale ne, myslím si, že takovýhle bulvár žádný. Já jsem měl teda obrovskou kliku, že jsem měl, no možná dá se říct, vzory. Za prvé Lubomíra Dorůžku, který mě okamžitě nabídl tykání, to nevím proč, ale nikdy jsem to nezneužil. A já jsem věděl, že píšu jinak a že musím psát jinak, ale taková ta jeho korektnost v nejlepším slova smyslu tam mě vyhovovala, tak to jsem se snažil. I jsme o tom mluvili. On mi jednou vykládal, jak jednou napsal něco takového ostrého a jeho táta, že se k tomu podivil. A tím on skončil s takovým tím osobním útočením. No a pak s tím jsem se znal mnohem víc. Přišel z Moravy Leo Jene a to byl pro mě vzor ve všem možném. A navíc ještě jsme se mohli bavit o vážné hudbě, tak jako s někým jiným z Popaří. Když si vypakuju texty Lea Jeneho, nebyl to člověk, který na tu novou scénu vlastně dlouho hleděl skrz nějaký starý model. Já mám pocit, že jeho jako erudovaný pohled, ale jeho obsesivní zaměření na kvalitu hlasu a vokálu, že se vlastně trochu mělo s tím, o čem ten pop byl. Hele, Pavle, já bych ti mohl říct něco na něco, když člověk neví co, tak řekne, že něco na tom je. Je to asi tak, jako... Ne,
nebýt jeden a museli bychom si ho vymyslet. Bylo potřeba, bylo docela zdravé, že tu někdo s tím, jak říkáš, obsesivně technicistním pohledem byl. Zrovna taky jako by bylo neštěstí, kdyby tu bylo pět rejšků, že jo? Ale ta jedna štika v tom rybníce docela nezvíme. Snažím se v tom vyznat. Okay. Zkoušel si představit situaci let 62, 3, 4, když si psal o angloamerické scéně, Beatles a tak dál. Zase víme, že v dnešním jaksi propojeném světě je všechno jinak. Tehdy bez rychlý komunikace internetového typu. Kdy jsi poprvé viděl, jinak než na fotografii, kdy jsi poprvé viděl se hýbat Presleyho, Beatles, byla šance vidět tu akci? No samozřejmě ve filmu, ale i ty záběry, i ty se střihy byly strašně tendenční, že jo? Protože šlo to ukázat, že to je teda, jak Rusové ten výraz krivo je iskustvo, to je úžasné, vymyšlené. Ale něco jiného je to vidět naživo. A naživo jsem poprvé viděl a zaplat pánu, že rovnou v té báječné podobě, když v 65. na podzim přijeli Manfred Mann a ten Paul Jones byl v úžasné formě. Pro mě byl on zajímavější. Prostě mně se líbil ještě víc, než když jsem pak viděl Micka Jaggera z Rolling Stones. A navíc pak jsem se s nima seznámil, ve Viole jsme byli na jazzu. A byli to milí kluci, což by nemělo člověka vůbec ovlivnit, no tenkrát mě to ovlivnilo, ale hlavně jsem si říkal, no tak jestli ten rock'n'roll, o němž nám tady pořád tloukali do hlavy, jak, že to na ně hudba vypadá takhle, no tak už abych viděl s nějakou další skupinu. Já myslím, že to bylo nejen pro mě, ale pro spoustu muzikantů, no pro Deja Ursi, no samozřejmě, no, abych jmenoval to hlavně, zasvěcení do toho, jak krásná může být rekonulová. Pak nedlouho poté přijel Polanka, to publikum bylo víceméně to tež, nebo tam byly jaký nejance? No, tam byl mnohem starší věkový průměr, na tom Hankovi a to byl hrozně mladý. To sice byl, ale jako celá ta hudba. No, to byl normální orchestr, že jo, nebyla to kytarová skupina. Jasně. Okay. Myšlenkou zpátky k tomu, co jsem chtěl a co mi teď vypadlo. Já si zatím napiju. Ano. Mluvili jsme o tom, jak problematický bylo vidět muzikanty jaksi v akci. Obecně ke zdrojům v okamžiku, kdy jste chtěli vědět, co se děje ve světě, kam jsi šel, do jakých zdrojů? Učoval jsem si disky. A protože já myslím, že jsem celý život docela pořádný, ale tenkrát ještě mnohem víc, že mě bylo jasné, že o tom nevím nic a že teda musím pečlivě, tak jsem si půjčil od Sedláčka Bobka, teď jsem si napsal přesně. No a snažil jsem se to nějak z toho nastudovat. Já myslím, že někdo bystrý by přišel na slabiny tohoto systému. Pochopitelně, když maminka od malička mě učila národní písničky, které jsem miloval,
když jsem chodil strašně brzo do opery, pak mě tam nikdo nemusel vodit, protože mě to zajímalo, tak ono se to musel někde projevit i v tom negativním smyslu, že jsem nebyl démově tak otevřený jako Sedláček, Bubek, Kaplan a tak, no. Teď jsem se zapletl, nevím, co jsem chtěl říct. Mluvili jsme o zdrojích, o tom, kde brát muziku, kde brát informace. Existoval nějaký kontakt s dneska i v, od 80. let si vybavuju, že tady bylo pár míst, kde bylo možné koupit zahraniční disk. Ve velmi omezeném rozsahu, ale OK. 80. leta to už, ano. Jak se říká, byla brinkačka. Jo? Ale v těch 60. letech vůbec jenom single, 45. originální, Pola Anku, na to šel by se prostě, no, to teda, to bylo něco. Všichni se na to dívali, jak na posvátnou krávu, já naštěstí, to považuji teda pro celý ten svůj vývoj za obrovské plus, k tomu jsem přišel, jak se tý gouslím, že já jsem měl naposloucháno hodně z té vážné hudby. Tak opravdu, tu operu jsem miloval, ne, to i symfonickou hudbu, takže děkuju moc. Asi nějaká měřítka už ve mně byla. A pak ještě jedna věc, že, ale to nebylo tím, že jsem byl o fous starší než ti výťáci, občas mě bral vážně někdo z lidí, kteří to hodně uměli a kterých bylo proč si vážit. To byl nejen Lubomír Doruška, Leo Jene, ale i třeba Petr Zapletal, i ten jmenovaný Jiří Bajer. A já jsem se snažil jako hodně poslouchat, a i když jsem třeba v něčem s ním nesouhlasil, tak jako jsem si to ještě nechal projít hlavou. Já to shrnu. Já nemám žádné formální hudební vzdělání, ale hrozně mě to bavilo, hrozně moc jsem naposlouchal, přečet a poslouchal jsem lidi, kteří to hudební vzdělání měli. Když jsem uvažoval o téhle situaci psaní o hudbě, která je domovem jinde, no, vlastně člověk píše o té zahraniční hudbě přes hranici, má omezené možnosti kontaktu, tak když jsem si představoval ten dávno, dávno před internetový svět, tak jsem se jako ještě opotil při jednom aspektu, a to je ověřování informací. Dneska marná sláva, pokud potřebujeme ověřit fakta z několika zdrojů, je to rychlý. No. Jak to dělat v této době, aby novinář psal fakticky dobře? Dnes. Ne, tehdy. Tehdy. To skoro nešlo. Taky, když, no, třeba když někdo má najít v mých článcích věcné chyby, no tak Jarda Vídlík tam má vždycky spousty. Ale no, to jsou ještě takový rýdlovatější rýdlové. Třeba Leo Šedo, to je zubař ze Sázavy. A mimochodem píše doxantypy moc dobře o rokové hudbě, ale je to i literát. On jako dovede novelu postavit a tak. No tak ten co chvíli ještě mě upozorní na něco. Já jsem se dočet třeba v článku o Beatlesu, veliká reportáž v Record Mirroru, myslím. Těch týdeníků londýnských jsem čet několik. Ne všechny tak pozorně jako Melvin, ani Music Express, ale čet. Tak tam bylo, že George Harrison si koupil v
Americe nějakou, tuším, 24 strunou kytaru, samozřejmě, to je totální nesmysl. Ale bylo to v Record Mirroru tak, že to je v knížce poplakole Beatles, no a prostě už to letělo. Taky jsem se dohodl s Lubošem Hojtkem, což je nejen majitel Galenu, ale hlavně jako takový dramaturg, aby on s Riedlem jako nedělali seznam všech mých chyb v těch knížkách. Ne proto, že by vyšlo najednou, že jsem pitomec. Tenkrát, kde kdo z nás psal blbosti, ono to jinak asi ani nešlo. No ale protože by to bylo prostě zaplevelený těma informacema a přikláním se k tomu rovnou teda to opravit a napsat, jako bych to tenkrát napsal dobře. Technická nebo vlastně dobová faktická věc pro tebe jako pro profesionála psaní byla použitelná četka? Československá tisková kancelář? Takřka ne. Ta četka jednak, a to především, byla strašně zideologizovaná. To bylo takřka vyloučeno, aby někdo, kdo za prvé je Američan a za druhý hraje rock'n'roll, mohl udělat pro ten svět něco dobrého. A za druhé, takové to socialistické všelajdáctví, to pronikalo i tam. Takže ty se to, co jednou Ludvík Vaculík geniálně vystihl v takovém tom svém fejetonu o kvazáru, že jo. Protože Vaculík měl rád i ty pohyby nemeckých těles a tak, a jako amatérsky se tím zabýval, tak rozebral článek Rudého práva, co všecko tam bylo, faktograficky blbě, nejde o ideologii. No a tak to s tou četkou bývalo ve všem možném. To byl bohužel velice nedůvěryhodný zdroj a zbytečně, protože zase komunisté nenutili nikoho, aby dělal faktografické chyby. Ale dařilo se lajdáctví. Já bych byl rád, kdyby zbyl čas na vaše dotazy a kdyby nastalo to, na co se těším, na co se domluvili, že pustíš tři písničky, které tě těší teď, tak nevím, jestli nevybrat jednu teď jako nadechnutí, jako intermezzo a pak se ještě chvíli povídám. Jestli můžu tedy, tak já mám hrozně rád Glena Hansarda s Dublinu, no rád. Já ho považuji od úmrtí Jeffa Buckleyho za nejlepšího vůbec rockového zpěváka současnosti, tak z jeho druhého solového alba Her Mercy. On je to hodně soulové, což není pro něj typické, ale zbývá to. Myslím krásně. To jsem rád, že to zvolá někdo jiný než já. Já jsem telenotechniku učil. When you're needed through the hour, when you're doubted, you'll give her power. And when you're ready for her mercy, and you're worthy, it will come. When you're sneaking around the back door,
she's waiting for you no more. And when you're ready for her mercy and you're worthy, it will come. When the birds are just tuning up still and the dawn breaks on your windowsill, and when you're ready for her mercy and you're worthy, it will come, it will come. When you're broken and your heart is finally open, when you're down in trouble, when you're lost among the rubble, well, there's sugar on the old spoon. Let's do that two-step around your front room. And when you're ready for her mercy, you're worthy, it will come. Mercy, mercy, coming to you. Feel the beauty flowing through you. She will unbind you, set the world free. Mercy, mercy. V tom rozhlase, kde jsem
Houpačku dělal od prosince 64, tak a ten pořad měl obrovský úspěch a 20 tisíc dopisů, které přišli novinem pořad a tak. Tak z kraje ani jsem to nemohl si sám číst se svou první ženou, protože ona četla dobře. Z Dismanova souboru vycvičená, ale já jsem četl opravdu jak puberták, no nešlo to. To jsem sám slyšel. Takže to četl Jelínek s Malknechtovou jako slavný zpěvací z semaforu. A velmi rychle jsem si na ten úspěch zvyk. Nevím, jestli mě bude věřit nebo ostatní, ale ne, že by mě to přestalo za půl roku bavit, ale prostě jsem si na to zvyknul, že chodí ty 10 000 dopisů, co nikdy na žádný pořad nechodí. 10 000? 20 000 na jeden třeba pořad. Hele, za 4 a 4 roku přišlo 970 000 dopisů. Kde byli fyzicky? To je výborná otázka. Už Pospíšilová dělala bakaláře, tak to byla velmi kritizovaná hasičena, protože měla plnou kůdu dopisů. A to jsme se učili na scéně. A vy jste měli taky spoustu hořlavního materiálu. Ne. Já jsem to vyjednal tak, že pro ty dopisy si chodil každý druhý den můj jakoby nevlastní tatínek, protože to byl druhý manžel mý maminky, ale fyzicky to byl můj vlastní. Je to trošku složitější, ale prostě můj skutečný táta, Krejčí, jmenoval se Antonín Krejčí, mimochodem seděl v zastupitelstvu města Prahy, ten to dotáhl tam, kam. No, a když ho pak hore však vyhodili a i už byl starý na to, aby pracoval na stavbě, tak já jsem věděl, že ten člověk zoufale rád pracuje. To byl pro mě ten kapitalist, že tak on byl jistě milionář, především za války, v těch penězích. Ale musel dělat, aspoň nosit prkno nebo něco. No tak jsem mu vyjednal, že bude chodit do rozhlasu a počítat ty... Pozor, žádná počítačka. On si kupoval čtverečkovaný papíry, tam si napsal takhle jména těch názvů písniček, kterou to vůbec nic neříkal. A přinesl 3700 dopisů nebo ve dvou taškách. Bydlel blízko rozhlasu, tam, co bydlíte, to je více jakáče. No a on na to ráno set, v 1 hodinu odpoledne už to měl, pak se vyspal. My jsme se ze začátku strašně neměli rádi, protože já jsem chodil v noci, že jo, z těch divadel domů a tak. Nedivím se, že mě někdo měl. Ale tohle to nás nějak zblížilo. Je to pro mě, je to neuvěřitelné. No nikdo bez počítačky, přinejmenším by to dneska nemohl. To bylo taky 40 000 dopisů za měsíc, protože 20 na tu domácí oblačku, 20 po 14 dnech byly premiéry. On vůbec ne, že hudbě nerozuměl, tak měl svý, ale tomu, co se hraje tam, nerozuměl a psal to perem, takhle dělal takový tečky. Já jsem si samozřejmě některý ty arky schoval, protože to jsou grafické listy. A to nás taky dalo dohromady, protože on předtím si myslel, že zrostu pro kriminál. Protože já docela slušně studoval na tý fakultě, no ale pro něj, já jsem se opravdu vracel hodně pozdě, to bych svý dceři ten nastrýkal, z těch divadel. A
No a teď viděl, že nejen uživím svou rodinu, ale že ještě jemu. Já mám pocit, že táta vydělával víc peněz za to počítání, než mě za houpačku. No to je jedno, zkrátka. Takhle se to s těma puntíkama dělalo a on byl šťastný. Maminka byla šťastná, že konečně jsme s tím Toníčkem, jak mu říkala, našli nějakou společnou řeč a tak tak. A teď to zkusme propojit k těm poslechovkám, o kterých jsme mluvili. Jak to přišlo, že se rozhodl dělat živý kontaktní pořady? Mně... No, když zakázali tu houpačku, tak já jsem sice věděl, že k tomu dojde, samozřejmě, když jsem tam dával běž domů, tak možná jsem si nemyslel, že to přijde tak naraz. Ale netušil jsem, že mi ten rozhoz bude tak strašně chybět. Strašně mi to chybělo. 4,25 roku to trvalo, to z hlediska celého života je nic, ale no. A tak jsem pak si říkal, no co teď? A tak ti mě nějak napadlo, nevím už jak, že teda když mě do toho rozhlasu nepustí, to jsem věděl, že to není dočasný, že to je napadlo. Tak pouštět lidem v klubech ty věci a musím říct, že to byl můj nápad. To mám vědět, že poslechový diskotéky nikdo nedělal přede mnou. Možná ani venku ne. Místo taneční. Ale ten to vykládat si s lidma, ať píšou papírky, a to jsem ukradl jeden Burianovi. To bylo divadlo, které já jsem měl hrozně rád před semaforem, v Praze nejradši. Z mnoha důvodů, výteční herci tam byli, byli tam spíkři, kteří ohromně mluvili, třeba Brousek, no, paráda. A i ten repertoár Oněgin, Krysař, Židrácká opera. Takže Burian, když dělal takový večer, kdy se nehrálo, ale kdy on odpovídal lidem na dotaz, velmi nakrknutě, to byl zlostný člověk, ale mě celá ta figura fascinovala, to jsem mu ukradl. Ten ohlas byl okamžitý. Pochopili lidi, že ta forma může zajímat. Vlastně je to mediální pořad vytlačený mimo masový média. Praze okamžitý, což samozřejmě bylo i tím, že třeba jsem hrál Kryla, který se hrál vůbec nikdy nesměl, že jo. A to se mezi lidma rychle rozšíří. Pak bylo velký zklamání, když přišli na Černýho a on nezahrál to Kryla. No. A většinou jsem ho nezahrál, protože bál jsem se. Já jsem vyhodili mě z Mladého světa, vyhodili mě z rozhlasu. Já jsem nechtěl furt, aby mě odnikat vyhodili, já jsem chtěl pro ty takže mimo Prahu se to chytalo trošku hůř s výjimkou Brna. To je mimo Prahu jediný město, kde dělám každý měsíc. Za totality, když byl Káče rok, to znamená 78, tak jsem tam jel 5x do měsíce. Jsem objezdil všechny možné koleje v tom Brně. To se lítalo. Letadlo stálo 110 korun, tam a zpátky 120 a 220 korun. No a v tom Brně to začalo totální katastrofou na Kauníčkách. Já jsem tam začal s monotematickýma, to znamená třeba celý večer Frank Zappa. A ty se tak nudili, studenti, strašlivě. A poslední večer dělal jsem tam asi 4 nebo 5.
To možná byl ten zapal, já už nevím co. Celý večer kecali. A teď tam chodil takový vlčák mezi tím. Ty kauničky takové, tam jsou skleněný, čtyřhraný takový sloupy. Hudka říkal, že za každým sloupem, i za tím sloupem je třeba vidět člověka. Hudka tam měl nabito. Já poloprázdno a ještě navíc ignoranti jsem. Přestože já jsem viděl, že to je můj poslední večer tam, že hraju poslední nebo předposlední věc, tak a já si myslím, že nejsem zrovna půdovky, že dost vydržím. Tak už jsem byl tak otrávený, že když před to poslední, tak jsem do toho mikrofonu řekl, a už jděte do prdele. To nemáš pocit, co to udělá, když to zesílí. Já jsem se to sám lek, protože jsem nikdy neřekl zprostý slovo. Myslím, že to protože jsem viděl, že to je destruktivní. Že musím říct, že se všichni lekli, dohrál jsem to v hrobovém tichu. Co bych byl rád, ty jistě. A o tom pořadu, když jsem si říkal tak, a Brno je zlatá loď a už v životě jsem nic dělat nepojedu, tak za mnou přišli nějaký kluci, kteří se představili, že studují Lesnickou a to, a že mají klub, který mu se říká Dream, a že by mě tam pozvali, já jsem říkal, to nemyslíte vážně. Brno mě není jsou nikdy. No a ten Green se stal jedním z nejnavštěvovanějších klubů. Brno je no, pro mě opravdu úžasný město, které mám ty přeslechovky. A do toho Greenu, ten, to je klub, tady ostatně taky jsme přízněli, že tak tam bylo tak narváno, že já jsem se tam nedostal normálním vchodem, tak jsem takhle z boku dával oknem ty tašky s těma deskama, pak jsem tím oknem tam vlez a sednul jsem si za mikrofon a tam na mě chodil třeba Bolek Polívka, Iva Vítová a tak. Jaký podmínky je potřeba naplnit, aby byla poslechovka dobrá? Musel přicházet postupně na takzvaně tunil si to, jak se dneska říká. Našlo by tunil. Pavle, já bych byl tak rád, kdybych ti mohl aspoň trošku říct něco, jak to má vypadat, aby to vyšlo. Já to dodnes vůbec nevím. Vím takový maličkosti. Třeba, že je zásadní omyl si říct, Ježíš, já jsem tady napsal tak pěkný text, tak to já přečtu. Ne. Jakmile při veřejném pořadu čteš víc než tři věty, tak to, kdyby si citoval Einsteina, to je špatně, protože ty lidi přestanou dávat pozor. Tak tohle třeba vím, pak vím, ale to mě naučil Jirka Čáp, jeden basketbalista. Který teď mě, on teď, já, jak se belhám, tak on mě vozí ke kaštanu a pak mě vynese tašku domů. Já jsem jednou říkal, já nemůžu, tuhle tu skladbu, ta je moc dlouhá, a on říkal, co to je za blbost, jak to dlouhá skladba. Já jsem říkal, no, protože tam bych mohl zahrát tři kratší. No a proč bys hrál tři? Tak mě to zpochybnil a od té doby směle hraju dlouhé věci. A kdybych měl říct ještě něco, co Svitáček, který chodil na mé pořady, tak někdy pak přišel a říkal, a tamto to bylo dobrý, to fixuji, ale já už nevím, co jsem měl fixovat. Je to hrozný, že já ty pořady dělám od září 71, a nejsem v stavu říct, jak to dělat, aby to bylo dobrý. Nevím. Vím, že každý ten pořad je jo, co vím,
že musíš dávat bacha první dvě, tři skladby, co se děje. To je jak ve fotbale. A jakmile zjistíš, že je tam blbo, jo, to, protože ticho může být vstřícné, ale taky blbé. Tak to okamžitě změnit. Byť jsi to měl, nevím jak vymyšlený. Prostě když mužstvo prohrává 3-0, tak se musí změnit sestava a třeba i vyhodit brankáře. Tak má nic jiného. Těch otázek by byla spousta. Já se jenom krátce chci dotknout 70. let, kde je spousta inspirativního čtení dvěma poznámkami nebo dvěma otázkama. Ty jsi v té době přistoupil na něco, co lze nazvat profesní řeholí, nebo podle mě takovým jednou obětí, ty jsi recenzoval singly z Grafon. To je v něčem vděčný a poučný čtení dneska, protože teď třeba v začátku jednoho toho kolektivní recenze nebo hromadní recenze píšeš. Vyslechnout texty 50 písniček, aniž byste skoro zavadili o skutečnou perličku, sledovat, jak na běžícím pásu podobná témata, stejné rýmy a zvětšená slovní spojení, to není žádný odklas. Také nám, jak si vymírají aranžerské osobnosti, člověku se stýská po někdejší skvělé Petřinově sérii a tak dál. Zkrátka, tohle je moment, kdy ty jako autor se setkáváš s materiálem, k němuž asi těžko mít nějaký vášnivý vztah. Pokamžitě, kdy je z něčeho nadšen, nebo z něčeho znechucen, tak má dobrý motiv, proč o tom psát. Ale lhostejnost je doba. Jak si, co tě drželo při psaní o těchto věcech? To, muselo to být pro tebe nějaký smysl? Já bych řekl možná trošku profesionální hrdost, když už mě to zprvu ten Doručka a pak ten Pico svěřili, přece jenom dobrých kritiků tu bylo, jak se dnes říká, hafo, že jo? A mohl to dělat, nebo měl někdo jiný, a když už jsem to dělal já, tak jsem považoval za profesionální čest to zaprvé vůbec vždycky odevzdat, což nebo nezbudete, protože to bylo hrozně krátce. No a za druhý se z toho nějak nevylhat. Šlo mi to někdy hrozně na nervy a možná, že taky jsem byl mladší. Podobná situace nastala v 90. letech, když mě v divadelních novinách a ve Světě a divadle, jako v Nobel, v odborných tiskovinách vyzvali, abych psal o muzikálech. A já to si pamatuju doteď. Jsem to psal a pak jsme byli Excalibur, se to jmenovalo, že v Kalichu. No, všecko se zdálo být. Třešňák, Štajgrval, Pavlíček, Vladimír Morávek. No. A o přestávce má žena Jitka říkala, hele, nezlob se, já jim domů. Já jí to tak záviděl, protože samozřejmě už dávno před přestávkou jsem věděl, že to je konina. Ale vědět to a zdůvodnit to, to je rozdíl, takže ne, že jsem s ní nemohl jít domů, já jsem na to musel jít ještě dvakrát, malinka, abych si to mohl prostudovat všechno. A od té doby jsem přestal o českých muzikálech psát, protože to už bylo několik zklamání po krysařovi a tak. A říkal jsem si ne. Život je příliš krásný a nádherné hudby, kterou neznám, je tolik, že já přece nebudu jen, jako abych plnil nějaké zadání. Tak tento rozum jsem tenkrát, když jsem recenzoval singly, neměl, ale přišlo to snadno, protože
jsem napsal zdrcující recenzi na vítěznou píseň bratislavské lyry, Pánko. Zpíval to Valda Matuška, sloužil to Ondráček s Borovcem. No Ondráček nebyl to nějaký bezcharakterní člověk, byl to trošku půdovec. Prostě napsal, kdybych řekl udavačský, ale znělo to tak. Dopis na UV partaje, na ministerstvo kultury, do redakce na odvětlo, to černý a tak. A ta písnička měla nějaký zabarvení? Ale vůbec ne, to byl píč jak prase, samozřejmě. Vidíkovi kalendáře jsou proti tomu Karel Václav Reis. Ale on to bral takhle po těch ideologický lidi. Pánko, pánko, na šíru, postavím něco v chlomku. A ten Borovec, což byl člověk, že jo, v této doby, tak vytáh všechny nesmyslné staré. Prostě to byl kýč, no, tak... A Ondráček si stěžoval. Ondráček si tak stěžoval, že se opravdu zalekli i na partaj, na ministerstvu kultury, ale zalekli se ne za stolik, navrhli ty slovy Hraba z ministerstva kultury. Ať teda ten Černý píše dál, ale ať už to nepíše sám ty recenze, ať to píše tři. To je ta známá česká píseň o tom, že to mám vyvážené. A to já jsem odmítl, proto ne z ješitnosti. Já jsem říkal, hele, Standovi, ty co, aby to ten člověk dočet, tak si musí zvyknout na styl jednoho autora. To jsem já, na to si jakž tak zvyknu. Teď se to celé rozbourá, budem tam tři, no než to dočte, my se shodneme a neshodneme. Ne, prostě vlastně to byl dar z nebe, ten zápis. Ne, protože jsem, aniž bych řekl, mě už to nebaví to psát, tak jsem si to zvyknul. Dlužno říct, že vlastně to popisování nebo ten komentář toho průměru, který přicházel a přicházel a opravdu převažoval v těch singlech, že myslím si, že to je strašně podstatný portrét té doby nebo toho momentu, kdy vznikalo tolik nahrávek z jiného důvodu, než byla, než bylo autorské puzení a posluchačský přirozený zájem. Měl jsem pocit, že ta setrvačnost toho suprafonu tehdy fungovala způsobem, který dneska je velmi vnímaný jako něco velmi nepřirozeného. A to téměř obětavý komentování této produkce je pro mě osobně velmi cenný. Děkuju. Chtěl jsem ti říct, že ale už v 60. letech v době toho tání i takoví lidé, o kterých máme tu tendenci si myslet, že je to nejlepší, ale blbosti. Marta Kubišová natočila tolik kýčů, tolik nezajímavých prům. Prostě kdo byl Zlatý Sladík nebo v té, mezi těmi prvními pěti, no tak ten se mohl spolehnout na to, že na tom suprafonu ti skladatelé a texty, kteří byli zároveň dramaturgy a redaktory, dneska by to nebylo možné, střed zájmu. No tenkrát nikomu nevadilo, to bylo to zcela běžné. No takže rvali do těch zpěváků ty vědomosti a ti ze strachu, aby nepřišli o třeba možnost vydat LP, no tak to naspívali, no. Včetně Marty Kubišové, včetně Vaška Neckáře. Neznám nikoho z těch nejpopulárnějších, kdo by se tomu vyhnul. Možná taky počítali s tím, že část té produkce zapadne. Že počítali. Karel Zik, že jo, tak inteligent z rodiny skladatelů, inženýrů a estetiku, tak ten říkal,
Hele, na tom, na těch blbostech, co jsem natočil, je dobrý jediný to, že to nebudu hrát ani v tom rozhlase. My jsme jednou se konfrontovali, vyprávili jsme si s Petrem Doruškou a já jsem se ho ptal na nějakou desku, kterou jsem neměl tu možnost slyšet a říkal jsem, je to zajímavý. A on říkal, na té desce jsou dobrý tři písničky. A já jsem jako dělal jako, a on říkal, což není tak špatný, protože jsou desky, na kterých jsou dobrý jenom dvě písničky, nebo jedna, nebo žádná. Tahle ta jaksi inženýrská, ale velmi platná relativita, to, na to jsem si mnohokrát vzpomněl. Ten druhý moment z těch 70. let je text, který je nepochybně výjimečný, a tady je trošku relevantní taky se ho dotknout, jako, ale nejde o to, že by to jaksi bylo předvídatelný, ale je zatím nepochybně zajímavá story. Ty jsi psal k soudu z plastiky, posudek, něco, co tedy nepochybně veřejně nikde jaksi recyklovatelný nebylo. To zadání, nebo či to byla idea a vlastně jak si k tomuhle tomu přistoupil? Mě zavolala jedna dívka, jejíž jména jsem zapomněl, to mě mrzí. Prostě z toho okruhu plastiku, myslím, že chodil tenkrát z Bratru do Brzence. Jestli bych nepřišel na takovou schůzi, že mě tam zve Jiří Němec, doktor Němec, tak jsem se vydal někam do Vršovic blízko fotbalového stadionu. Tam v paneláku seděli plastici, jak když je vyšší. Myslím, že tam, teda určitě tam byla Jirobsová, myslím, že tam nebyl Magor, ale to už se nepamatuju. No, pro mě to bylo, já jsem nikdy v takovém prostředí nebyl. No a teď Němec spustil tu svou řeč, že teda se chystal ten proces a jestli bych nenapsal takový posudek a případně byl ochoten ho přečíst. Já jsem se moc dlouho nerozmýšlel, protože já měl trochu mindrák s tou, že jsem nepodepsal kartu. Sice jsem věděl, proč jsem ji nepodepsal, protože to bych si pak už nevrznul a já jsem chtěl psát takové ty, co lidi říkali, že to podepsalo moc komunistů a to si myslím, že jsou blbý kdy, že to jsou výmluvy, že no přece když něčím souhlasím, tak kdyby to podepsal ďábel, tak to podepíšu taky, mluvím za sebe, ne za toho ďábla, ale takže jsem rychle na to kejvnul, pochopitelně jsem si říkal, no tak snad k tomu nedojde, abych to musel u toho soudu číst. Ale přišel jsem k tomu soudu, ono s tím, že no a nemusel jsem se to tam číst. A já psal jsi to na základě toho, že jsi tu muziku z dřívěška, jak to znám. Znal jsem jí málo, ale považoval jsem za svou povinnost těm klukům pomoct, aby se nedostali do kriminálu. Ten text je velmi účelový a skutečný odborník by to rozmetal. Tak Vaculíkovi se to strašně líbilo, tak jsem si říkal, to je vidět, že ten Ludvík tý hudby moc nerozumí. Ale je to jedna z mála věcí, na které se hrdí, protože jako jistá statečnost byla potřeba. Jo, jsem rád, že jsem, myslím, že jsem jim nepomohl teda, ale no, jsem rád. Ty spisy, které jsou venku, končí koncem 70. let. Zatím. Ano. Co bude dál s touhle edicí? Květno by měl být třetí díl, to bylo 80. leta, pak někdy čtvrtý, 90. a pátý,
to bude teda toto tisíciletí. No. A já docela se těším na ta 90. leta, na ten čtvrtý díl, protože to díky Honzovi Kerbrovi, činohernímu kritikovi, tenkrát zaměstnanci revue Svět a divadlo, jsem začal psát zase o vážné hudbě. To je jeden z mála lidí, který věděl tady odkud, že jsem kdysi o té opeře napsal Fářan. To mě hrozně bavilo. Ale hrozně taky jsem to napsal. A teď Karel Hrál, šéf redaktor, mě dal velký prostor, že 10 nebo 11 stránek. Takže v tom, to bych se rád došel toho vydání čtvrtého dílu, kdy jsem psal jako nejen muzikály, ale opravdu operní recenze. To bavilo mě to. To jsem si uvědomil, když jsi nevypotřebovaný, protože o té operě jsem znovu napsal, jak, no ne, že by se mi to psalo lehce, ale měl jsem na to chuť. Což lze spojit s tím, co se děje dnes a teď. Met ověřila pravost Bizetovy perly. Vidím tvůj titulek v Hospodářských novinách si 3 nebo 4 týdny zpátky. Přímý přenos z metropolitní opery, Lovců perel. To já považuji za velký štěstí, taky jsem vděčný těm Hospodářským novinám, že ode mě chtějí, honějí mě, ale nikdo mě honí nemusí, abych téměř pravidelně recenzoval ty přímé přenosy z metropolitní. Mimochodem, já jsem si dovedl lecos představit, že bude po pádu komunismu, ale že si sednu v kině v Praze na zadek a budu poslouchat přímý přenos z metropolitní a tam ty světové hvězdy uvidím tak, že bych jim měl tady jak si mají dát spravit chrup, že jo, protože opravdu vyvýším každou plombu. No ne, to já to nechci schazovat. Mě to fascinuje, ty přenosy, a jsem rád, že to existuje a že to můžu vytvořit. Díky. Asi by bylo fér dát teď prostor pro případné otázky vás, kteří jste tu s námi. Bylo. Dobrý večer, Josef Stránský. Já totiž patřím k té postižené generaci, která zažila ten ty začátky rock'n'rollu. A bych možná doplnil maličko. Pana Černýho se nemusím ptát, že jsem to všechno zažil. Já bych jenom doplnil ty zdroje, které byly v té době, kolem toho roku 60 ještě předtím. Pan Černý říkal, že zdrojem bylo, že si půjčoval od Pavla Sedláčka, od Mitry, od Volka nebo od někoho dalšího ty desky. Mimo to byl zdroj, já jsem poslouchal jakýsi rádio. Tuším, že to bylo RIAPS nebo co, to bylo vysílání pro americkou armádu v Německu. A tam každou neděli odpoledne byla čtvrthodinka Elvis. Čtvrthodinka Elvis, takže toho Elvise jsme vlastně poslouchali live na tom rádiu pro americký vojáky a nebylo to ani rušení. Takže to byl jeden důležitý zdroj. Potom chci pochválit tu část přednášky, která mluví o Manfredu Manovi, o tom koncertě, jen si doplnit, že tam už běhali policajti se psama a lidi lítali z pódia. To pan Černý neříkal, ale to jsme tam zažili, já jsem teda z pódia neletěl, když jsem se bál na to pódium líst. Ale některý kamarádi z pódia letěli, protože policajti přišli zezadu, já nevím, jak se to teďka jmenuje, my jsme tomu říkali Fučikár na pravý křídlo, tam ten koncert byl a opravdu ten Paul John byl naprosto světový. Takže tohle jenom pro doplnění těch zážitků. Ještě bych možná doplnil, taky tady nebylo řečeno, že ty první rock'n'rollové koncerty Pavla Sedláčka a Miky Volka byly taky na Jezerce. A tam taky lítali lidi a taky byli policajti a tam to bylo tak, že když lidi šli z toho koncertního sálu ven, tak byly otevřený dveře.
předtím byly Antony. No a kdo dělal bordel, tak prostě šel do Antonu, kdo ne, tak šel kolem toho autáku. To bylo na Jezerce. A pak ještě koncerty byly, jak pan Černý říkal, někde v té Žitné ulici, v té nějaký Průmyslovce, nebo Věční ulici, já si to pletu, kde jestli Věční jelení, tak a tam to bylo. A nezmínila se skupina Sputnici. To byla taky důležitá skupina, která zpívala na rozdíl od ostatních česky. No a potom ještě, jestli můžu vteřinu. Máte otázku? Ne, to je zajímavý právě. Nevím. Ještě bych jenom říkal, že mě mrzí, celý život mě mrzí, že jsem v 68. byl v Londýně někdy z jara. Já jsem tam v Anglii chvilku pracoval. A šel jsem kolem divadla Panorama z jara v 68. a byla tam velká cedule. Dnes večer premiéra filmu Žlutá ponorka Beatles, já jsem si říkal, tady to půjde, jsou nějaký pimperláka, nešel jsem tam, byl jsem na rande v Hyde Parku. A pak jsem se dověděl v tom Juzoustu, co jsem bydlel, že tam přijeli Beatles od nějakých těch studentů, co tam byli, že tam přijeli Beatles a že je hostili pivem a že tam byla velká sranda, takže jsem bohužel přišel o to, že jsem se s Beatles nesetkal z jara v roce 68. My jsme se málem mohli setkat s tím Heinzem Edelmanem, s tím německým fantastickým výtvarníkem, který ten film udělal, protože to byl kluk, který se narodil v Ústí nad Labem. Chebo. Měl tu kliku, že když odcházeli Němci, byli odsunuti, tak tam zmasakrovali čeští vlastenci v úvodovkách spoustu těch Němců tím, že naházeli do Labe. No tak on to přežil, takže mohl pak být světovým grafikem a udělat film Žlutá ponorka. Děkuju. Mariano. Jo. Já jsem taky jenom chtěla právě přesně doplnit s tím rádiem, že to rádio bylo strašně důležitý zdroj vlastně. Tam jsem taky jako vždycky poslouchala tu houpačku a myslím si, že ta intonace toho hlasu jeho, ta byla prostě tak sugestivní, že prostě jsme se na to všichni vždycky těšili, až zase bude právě tam sázet ty jednotlivé, to byly pro nás informace vlastně, to byly zdroje taky, ty houpačky, že jo, potom Radio Luxembourg, jo, Radio Luxembourg, London number one. Jo, takže to bylo další, že jo? A potom Pop Music Express třeba, že jo? Pop Music Express, to bylo prostě tak úžasný na jednom časopis, který se vyskytl. A tam si taky přece, že jo, publikoval. Nepsal, ne, Pop Music Express jsem... Tak jenom o tom Pop Music, jestli můžu něco dodat. Ale byl to úžasný časopis. Právě, že tyhle ten časopis byl teda úžasný. Ivana Totova, já bych to především chtěla přát mě stávky. Pak bych chtěla poděkovat, protože ty diskotéky na Větrníku, to pro mě prostě bylo otevření jiného světa a děkuju za to, co jste mě všechno ukázal. Především skupinu Četlota. To bych se chtěla zeptat, protože si myslím, nevím, jestli je to pravda, že nebýt vás, tak tady Četlota nikdo nezná. Jestli to oni taky ví, jestli vám za to poděkovali. Není to pravda, kdybych to nebyl, tak stejně by lidé Gestratal znali. Já jsem, ano, s nima mluvil v zákulisí. Jak to říct, byli ke mně velmi ušlechtilí, zejména ten baskytarista Dave Peck, který hrával taky u Fairport Convention. A navíc Gestratal hrajou roli v naší rodině, protože oni v 77. vydali Tažné koně, to album Heavy Horses. V tom roce se narodila Kačenka a jí se strašně líbil obal, ten je zelený, že jo, tam jsou opravdu ta plemena těch Yorkshire, já nevím, jakých šírů a ona si vytipovala, kde, no byla malinká, v tom, v
té diskotéce, když takhle ukazoval tím prstíkem, tak jsme ji museli vyndat. Čestřotala, Violosis. Tak to je takový jako rodinný. Ten. Jinak já o té kapele dodnes rád dělám pořady, protože tam se výtečně prolínají dva druhy hudby, kterou mám rád, rock and roll a folk. Dobrý večer, Daniel Rektořík. Já bych se chtěl zeptat, jestli máte přehled, kolik lidí se nechalo inspirovat vašimi poslechovými pořady, třeba v 80. letech, kolik lidí to dělalo, a nakolik to byl i problém jako obecně pro ten režim, nebo nakolik to řešili, že se mluví o té jako kdyby zakázané nebo netolerované západní hudbě a hodnotách a podobně. Protože já si pamatuju jenom jako malý špunt, že jsem mačkal žuklík a měnil diapozitivy právě mýho táty, který dělal takové poslechové pořady, které měl nějakým způsobem proložené vtipy a těmi přebali desek a tak, a mě to utkvělo, ale vlastně vůbec nedokážu dohlédnout, nakolik ta scéna byla velká a taky vlastně nevím, co to byl hudební klub, kolik to mělo lidí nebo podobně, takhle bych se chtěl zeptat. Já si myslím, že hodně, no, co je to hodně, prostě několik publicistů, téměř kde kdo to zkusil dělat nějaké takové poslechovky jako já, rychle toho nechali a vůbec to nemělo nic společného s těmi zákazy a tak, že by se báli něco pouštět. Ona je to... No je to dost zvláštní práce a myslím, že k tomu musí ten člověk nějak být. Já to nedovedu, abych byl upřímný, musí k tomu být teda jistá, ne odvaha. Vlastně i trošku chuť se předvádět. Já jsem neměl rád svůj hlas dlouho. Proto jsem se taky přestal učit zpívat v opernímu zpěvu u paní Hrnčířové, protože jsem si to poslech a mně se to nelíbilo. A ne, samozřejmě se mi pak nelíbilo to v tom rozhlase. A teprve časem jsem si na ten hlas zvyknul a je to blbé přiznat, ale já opravdu, když přijdu a teď začnu mluvit do toho mikrofonu, a zdá se mi, že ten hlas zní tak, jak by měl, no to nezažijete nikde, že jo. Nemůžete si jít po ulici a povídat. Je to, musíte se na něco spolehnout, někde tu důvěru brát. No a pak samozřejmě, ale to by ty druhé kluky taky mohlo nějak inspirovat. Ta okamžitá reakce. Ten pořad trvá 2,5–3 hodiny. Rekord byl jednou v Brně na Leninkách, myslím, jsem hrál od 7 do 1 do rána. Ale jinak to trvá chvíli a konec a hotovo, buď to bylo dobré, nebo nebylo. Článek můžete napsat za 3 hodiny, taky za 14 dní. A stejně, když to odevzdáváte, tak nevíte nic, jaké to je, jaká bude reakce. Jaké ty máš vysvětlení pro to, že vlastně každý, kromě mě, kdo začal s poslechovkama, jsem skončil? Já jsem zažil osobně období poslední, řekněme, třetiny 80. let, kdy především klub na Chmelnici a tzv. Dopravní podniky byly cenami, kde na Chmelnici si byl především ty, tužím, že ještě někdo, ale lidé to křične na vás. A vybavuju si v dopravních podnicích pořady Vladimíra Vlasáka spolu s Janem Lukešem, jestli si dobře pamatuju, Josefa Vlčka, na kterého jsem chodil na ale byl tam taky. A myslím si, že to vysvětlení nemám. Myslím si, že to finále 80. let, kdy se lidi chtěli setkávat u těch polooficiálních informací a byly tam vlastně dva momenty.
že to je informační zdroj a že to je osobní setkání. Myslím si, že tehdy proto byla dobrá doba a s rokem 90 začaly všichni úplně. A potom jsem zaregistroval, nevím, jestli někdo z vás má podobnou zkušenost, že během takzvaných dlouhých let po roce 2000, kdy lidi víc a víc pracovně seděli do počítače, se postupně nashromáždila chuť vyvážit to osobním setkáváním a po letech, kdy si na něco podobného nikdo příliš nevzpomněl, se tu a tam tyhle osobní setkávání zase začaly provozovat. A myslím si, že ten takzvaný věk počítačů se na tom velmi podepsal. Ale jinak nevím taky nic. Poslední vizíčku? Můžeme jednu obětovat? Ano. Teda... já to nechám na tobě. Chceš českou nebo americkou? Chci českou. Českou. Rozhledna je třetí solo album Petra Linharta, který vede skupinu Majerovy brzdové tabulky. A všechna jeho solová alba, to znamená i tohleto třetí, mají hlavní téma pohraničí. Obrovskou úlohu tam hraje devastace nejen Sudet, ale i dalších oblastí. Už to je obrovská zásluha, že se nějaký to téma je ve vzduchu skutečně od 46. roku. A žádného písničkáře nenapadl z toho udělat celé album, a to už tři alba. Ale ono to není jenom, řekl bych, jiný pohled na, na ty vysídlené Němce. To samo o sobě by stačilo, když uvážíme, že máme prezidenta zvoleného svobodnou volbou plebiscitem, kde bez pochyby největší úlohu sehrály ty protisudetské útoky, a to asi bude ještě dlouho. To prostě to tak je, no. Ale tomu Linhartovi se daří tam vůbec, to už je takové hodně metafyzické téma, duch krajiny, co z té historie přežívá, a tak, to bylo to Kladno, prosím tě, čtyři. Kladno není pohraničí, ale to je ten duch krajiny. No a vzpomínáte se ještě na nějakého Kladeňáka, třeba na pana Dinsbíra? Na? Pana Dinsbíra. No to samozřejmě, tak jak jsme spolu seděli pět let vedle sebe na fakultě. A s mojí maminkou. Tak to je dobře, že to říkám. Jirka byl báječný. Noci z hudí zpívali kolem tvoj, rozhrně železné ia. V létě nedalo se spát, městem se lila, červená záře směrem na západ. Doma se otáčela Edith Piaf, a cené fóry nešlo nechápat. Do ulic neslyšně padala samotná, bílek z uhlí. Svítily hvězdy a zvonily Vánoce, u doze pod okny hranou se do práce.
vzpomínky na umálu tuhly. Nebyl to odsun a nejeli jsme v době čáku. Tak obě všechno, co můžeš schovat v paneláku. Jo, to bylo to Kladno, nežitý život to místní drama. Jo, to bylo to Kladno, největší strašidlo na okrese. Sídliště za městem zarůstá lesem. Sídliště za městem zarůstá lesem. Příchuť záporu po cestě nahoru, to bylo to Kladno, naposled zvedalo závoru. Jo, to bylo to Kladno, nejistá zvěž z dýmu to peníž. Všechno nejlepší a hodně zdraví k tvému nejsejšímu jubileu.